Milé dámy, vážení pánové, milé děti, dovolte mi, abych vás všechny co nejsrdečněji přivítal na dnešní akci, která je už takovou tradicí, jmenuje se Zpívání pod stromečkem a každoročně ji pro vás pořádá obec Vikyřovice společně s kulturní komisí. Pro takové zpestření a navození vánoční atmosféry mezi nás přišly děti z jednoty bratrské baptistů z Vikyřovic, kteří nám zaspívají koledy a nějaké adventní písně. Než jim předám slovo, protože se už potom ke slovu nedostanu, bych vám chtěl popřát, abyste prožili krásnou a pohodovou vánoční atmosféru, abyste prožili vánoční svátky klidu, míru a pohodě a abyste do nového roku vstoupili tou správnou pravou nohou a prožili celý rok 2015 ve zdraví, štěstí a lásce. Jinak vám teď přeji, ať prožijete krásné pozdní odpoledne při poslechu písní a samozřejmě, tak jako každý rok, se můžete připojit a děti budou rádi, že budete zpívat s nimi. Takže ještě jednou pěkný pozdní odpoledne a hezký večer.